hledáte pod nájem. A co byste řekli na bydlení tady v Šenově, hned za obchodkou? Mé jméno je Martin Štěrba a více než 5 let pomáhám lidem s koupí a prodejem a pronájmem nemovitosti v okrese Nový Jičín. A je tento byt to, co hledáte? Pojďte se podívat dál. Tak co říkáte? Stane se byt v tomto domě vaším novým domovem? Zajímá vás více? Chcete přijít na prohlídku? Tak mi ještě nezavolíte. Rád vás sem vezmu. Mějte se pěkně a těším se brzo na viděnou.